Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u další recenze. Dneska se podíváme na německý sedmičkový prémiový stíhač tanků, a to na legendární Blešku, neboli na E25. Je to již tato recenze, jak jste pravděpodobně všimli z názvu, je to recenze na E25 s pařadovým číslem 2. Protože recenze na E25 první byla jedno z prvních videí na mém kanále a ruku na srdce, to video bylo úplně strašný. Nicméně nesmazal jsem ho, je tam aspoň vidět docela posun mojí tvorby, ale za tu dobu se hodně hra změnila, změnila se hodně E25, změnilo se hlavně její dělo, celkově se změnila meta, změnil se můj content, kvalita mýho contentu, takže jsem si řekl, že vám udělám recenzi hashtag 2 na E25. Proč zrovna teď? Protože pokud jste viděli předcházející video, kde jsem recenzoval Cromwella B, což je stroj, který jsem vlastně doteď nezrecenzoval, nechápu proč, tak Cromwell B a právě E25 se nachází v nabídkách v prémiovém obchodě E25 s cenovkou 6500 goldů. Což si myslím, že je na jednu ze situačně nejlepších sedmiček mega dobrá cena. Pokud nemáte E25 ani Cromwella B, tak rozhodně zvažte nákup tohohle balíčku za 11 000 goldů. S tím, že tadyhle za těch 6,5 tisíce dostanete tank a stání v garáži. A tadyhle v tomto balíčku dostanete za 11 000 dva tanky, dvě stání v garáži. Oba tanky plně vybavený, to znamená 9 slotů. A legendárku na Cromwella B i na E25 a plus ještě zlatý krystal, takže tenhle balíček se fakt vyplatí, pokud chcete oba ty tanky, je fakt výhodný. A pokud máte čistě jenom Cromwella, chcete E25, tak 6,5 tisíce goldů je investice, nad kterou byste rozhodně měli uvažovat, protože je to hodně v pořádku tančisko. Když se na to podíváme, můžeme začít dělem. Všimněte si, že to je sedmý týr, ale má to šestkový dělo. Tady si myslím, že VGčko trošku fuck upnulo, protože dřív tenhle ten stroj měl to stejné dělo, jako má VK3001 M-ko. To znamená 150 pen na APčku, 194 na CRku. Wargaming si řekl, že byla E25 moc slabá, tak jí dali dělo, který má 194 na APCRku, to znamená, že vlastně prémiovou munici z toho minulého děla dali na základní na tom novém děle a dali tomu 250kový hity. Takže vlastně úplně hlavní balance faktor, který E25 měla a to, že měla slabou pene, tak VGčku úplně znegovalo, ten tank je úplně mega brutální. S 250mm nemáte problém probíjet takřka jakoukoliv osmičku, je z trojky na vrchní pláty, je z šestky na vrchní pláty a díky tomu, že máte i nejpřesnější dělo na sedmém týru, tak když už třeba něco nemůžete probít a potřebujete mířit weak spoty, nebudete mít vůbec žádný problém. Ale povíme si něco o tom děle, toto dělo je ráže 7,5 cm, 75 mm, pak 42 L70, to znamená, je to relativně dlouhý dělo, to právě díky tadyhle tomu koncovému atributu tohoto děla. Tento stroj se vyznačuje hlavně tím dělem. E25 je dělaná o extrémní rychlosti, extrémně nízké siluetě, extrémně velké kamufláži, extrémně výkonnému dělu. A doufám, že všechno potřebné vám v této recenzi sdělím. Takže co se týče děla. Rychlost střelby 18,75 ran v minutě. Nepletuli se, tak reload je 3,2 sekundy, což je neskutečně málo. DPMko s vybavením, který tam mám já, to znamená nabiják a obě žrádla, respektive obě čokolády, 3000 poškození za minutu. To je extrémně hrozně moc. Nepletuli se, je to největší DPM na týru 7, což vypovídá o tom, že jakože wow. A tohle to není jediný atribut, v kterým je E25 nejlepší na svém týru. Ono jich je hnedka několik a v této recenzi si všechny společně odkryjeme. Penetraci jsem již zmiňoval, 160 alfa na základním APCR, 135 na heatu
a 200 na Hčku. Ty Hčka mají jenom 20 mm průbojnosti, takže se hodí fakt jenom na takový ty špice, boky růček a tak, protože reálně s tím nic moc neprobijete, ale když potkáte špice, tak za každý 3 sekundy mu hodit za 200 je rozhodně příjemný. Rozptyl 0,244 metrů na 100 metrů, to znamená nejpřesnější dílo na týru 7 a aim time 2,7 sekundy, což znamená nejlepší aim time na týru 7. Takže tady máme hnedka 3 atributy, jenom co se týče děla, který mají, nebo jenom tohleto dělo má 3 atributy, které jsou nejlepší na týru 7. DPMko, přesnost a čas zaměření. K tomu ještě se váže disperze, to znamená, že když se otáčíte tankem nebo za jízdy, tak máte nejmenší rozmíření. Takže vy, když se otočíte tankem, tak se vám, že jo, samozřejmě kruh zvětší, protože nemáte věž, ale to rozměření toho kruhu, jak za jízdy, tak právě při otáčení podvozkem nebo celým tankem, tak je nejmenší ze všech týrů 7. To znamená, že toto dělo je naprosto excelentní a snad neexistuje jediná věc, která by se mu dala vytknout. K tomu ještě na to, jak je ten stroj malej, tak má pouze 20, pardon, tak má, ne pouze, já jsem se teďka trošku zamotal, tady do poznámek, koukám přede mnou do poznámek, trošku jsem se do toho zamotal. Tento stroj má ještě na tom děle 8 stupňů deprese, to znamená, že to dělo zlomíte docela hodně dolů, takže můžete bojovat ještě přes různé horizonty a je to strašná sranda s tímhle tankem. Co se týče nějakých tady hodnot výdrže, tak tento stroj disponuje přesně 1000 počtů životů. Když si sem dám, vozím tady zdokonalou montáž pro lepší HPčka v 1060 HPček, pancíř 50 mm ze předu, 30 z boku, 30 ze zadu. Ten pancíř ze předu není to pod moc velkým úhlem, ale když se nějak dobře mrcasíte, nebo když vás nepřítel trefí nějak pod velkým úhlem, nebo vám trefí mantlet, dokážete odrazit, ale vy jste tak nízký, že nepřátelé jsou častokrát vyšší a negují vám ten úhel, takže vy jste prostě papír, z boku máte 30 a ze zadu taky 30, jdete relativně bez problému párat hečkama, tož dokáže být velikánská nevýhoda. Ale tenhle stroj rozhodně není o pancíři. Přispívá k tomu hlavně to, že tenhle stroj má nejlepší kamo bonus z týru 7. To znamená, je nejhůř spotnutelný ze všech sedmiček. A pokud chytneme pak v replay Castilli nebo slepou kolej, tak se přesvědčíme na vlastní oči. Takže to bude určitě zajímavý. Co se týče pohyblivosti, stroj má maximálně rychlost 65 km za hodinu, což je hodně, ten stroj hrozně drandí. Má velmi výkonný motor, když uděláme vlastně podíl, teda poměr, pardon, já jsem fakt nějaký trošku zakecanej už dneska. Když si spočítáme poměr výkonu motoru ku hmotnosti stroje, dostaneme se na hodnotu 26 koní na tunu, což je velká hodnota, je to fakt hodně moc. To znamená, že stroj výborně akceleruje, v zatáčkách nestrácí rychlost, protože další top, E25 má nejmenší odpor terénu ze všech týrů 7. Neexistuje stroj na týru 7, který by měl lepší odpor terénu. To znamená, že každý terén, každá mapa má nějaký svůj terén a každý typ terénu vlastně trošku modifikuje pohyblivost tanku. Třeba na Himmelsdorfu je tvrdý terén, protože tam je asfalt, nebo respektive dlaždičky a tak. Třeba tráva a písek jsou střední terén a třeba na průplavu, taková ta bažinka, tak to je měkký terén, ten je nejhorší. A E25 má nejmenší odpor terénu ze všech těch typů terénu. To znamená, že vy se nejrychleji otáčíte, nebo spíš takhle, vy máte nejmenší penalizaci za otáčení. Když jedete a zatáčíte, tak máte menší nejmenší penalizaci k maximálce při zatáčení. A je to hrozně znát. A k tomu se ještě extrémně rychle otáčíte, skoro 57 stupňů za sekundu na TDčko. Takže vás si, dá se říct, vůbec nic neutočí. Když na vás naletí třeba LTTBčko, má velikánský problém si vás utočit. A to je teda opravdu co říct.
základní dohled, nepletuli se, je 240 metrů, což je docela málo, ale je to naprosto v pohodě, tenhle stroj se nehraje od toho, aby měl dohled, ale hraje se od toho, aby prostě kempil. Tenhle stroj je kemper a je na to úplně perfektně situovaný. Ta nízká silueta, může se třeba podívat tady na Hetstra, které je vyšší, a to Hetstra je hodně malej tank. Můžeme se podívat na E25 a třeba Jagdtigra. Tam by se ty E25 vešly 3. Můžeme se podívat na E25 a Jagdpanzera. Tam by se vešly 4. Ten stroj je fakt tak neskutečně malinký, že se do něj špatně trefuje, má velikánský camo bonus a je to hrozná paráda. Zapomněl jsem ještě zmínit maximálku dozadu, ten stroj couvá rychlostí 20 km za hodinu, což je naprosto dostačující, a když se například spotnete v nějaké nepříjemné pozici a potřebujete rychle odcouvat, abyste nedostali rány od nepřátel, nebudete mít sebe menší problém, protože 20 couvačka je naprosto v pohodě. Já si myslím, že to by bylo takhle všechno ke statistikám. Koukneme se na vybavení. Tak samozřejmě nabiják, abych rychleji nabíjel, to je jasný. Mám tady vylepšený moduly, protože vlastně ani nevím proč, asi tam dám spíš obranný systém. Ten obranný systém, já to omývám často, ty vylepšené moduly jsou spíš pro tanky, které bojují jakoby aktivně, a obranný systém je spíš pro tanky, které bojují pasivně. Takže za mě obranný systém. Více to hodí, jste hodně rychlej, takže když by vám poškodil motor, tak je to nepříjemný. Obranný systém vám neguje právě třeba ten engine damage a zranění posádky a tak. Jakože ten nástroj dostává posádku. Má tady velkou kopulku, to znamená, že když koukáte přes nějaký horizont, můžete sem dostávat rány a ten nástroj jde probít docela v pohodě hečkama, takže na to bacha. Přece jen fakt máte 1000 HPček a moc krát jsem s derpovým sučkem nebo i snou vypl E25 na ránu, takže na to určitě pozor. Sem takhle zepředu, takže sem do kopulky dostáváte velitele, pod kopulku střelce a sem do vany řidiče. Takže ta posádka dokáže trpět a právě proto asi i ten obranný systém. Maskovačka. Na tenhle stroj já jsem odpůrcem optiky, protože stroj má malý dohled, pouze 240 a ta optika přidá pouze necelých 13 metrů. Zatímco ta maskovačka tak přidá 7% k maskování, když stroj jede, a když stojíte díl než 3 sekundy, tak máte plus 14% k maskování, což je extrémně moc. Tenhle stroj má odměr dělat do stran 12 stupňů, to znamená, že to je docela v pohodě, takže díky tomu odměru vám častokrát dovolí to dělo stále mířit na nepřítele bez nutnosti se otočit celým podvozkem, který vám vlastně schodí ten kamobonus. Schodí vám kamobonus jak tanku, tak vám schodí i kamobonus vlastně maskovačky, která funguje právě na principu, že máte 7%, když se pohybujete, a 14%, když stojíte. A když stojíte a máte 14% k maskování tady, máte kamufláž, která přidá další 4%, to už je 18%, a máte vymaxovaný perk na kamo, což je další 21%, tak najednou máte, kolik to je, 18, najednou máte o 49% větší kamo, a to je prostě o polovinu, a to je neskutečně moc. A nespočetněkrát se mi stalo, že mě prostě vyseděla E25, která stála 120 metrů přede mnou v křoví a já jsem ji nespotl. Ten tank je na to úplně jak dělaný. Vylepšený pohon děla, to tam mám proto, aby jsem o kapičku rychleji zaměřoval, protože někdy, když potřebujete rychle přeměřit, tak se o kapku lepší aim time hodí. Nicméně stabík jsem tam nedával, ten bonus tam už je fakt tak malinký, že to je podle mě úplně zbytečný. A spíš jsem tam dal vyvážené dělo, aby moje dělo bylo právě extrémně přesné. A 0244 přesnost je třeba přesnost, co má šedé dvojka, grill, leopard, a to jako chcete. Zdokonalou montáž pro lepší hápka jsem již zmiňoval, nástroje pro rychlejší opravy, to mám na 99% tanků. Akcelerátor motoru, abych byl pohyblivější, to znamená, aby můj motor byl výkonnější, abych se rychleji otáčel. A provostřední doplňky. Jelikož vy nabíjete 3,2 vteřiny a myslím 2,7 s adrenalinem, tak ty 4 sekundy navíc toho adrenalinu vám dají několikrát navíc, takže tohleto je
to vybavení, který chcete. Systém doručení doplňků bych na E25 se určitě ignoroval a prvotřídní doplňky jsou rozhodně lepší věc. Co se týče zásob, zvolil jsem malou i velkou čokoládu, abych zlepšil hlavně to DPMko a celkově vlastnosti stroje. No a vylepšený palivo, abych si trošku rychleji zdrandil opět, abych se rychleji totačil a měl výkonnější motor. Asi bych nedoporučoval nahrazovat třeba malou čokoládu za malý palivo, i když budete pohyblivější, ale mít to brutální DPMko je rozhodně důležitější, než být trošku pohyblivější. S tím, že vy jste pohyblivý jak prase, jo, maximálka 65 a výkon 26 koní na tunu je úplně úžasný. Co se munice týče, máme tady 60 kousků, to znamená, máme tady docela velkou variabilitu, jak si zvolit ammo setup. Já jsem zvolil ammo setup 40-17-3. 3 hečka, protože mám pouze 20 pene a moc si nestřílim. 17 hitů, protože když jsem jediná sedmička, potkám tvrdý osmičky, tak přece vydáváte těma hitama třeba 120-130. A to znamená, že abyste rozstříleli plnou IS-3, potřebujete nějaký 12 nábojů, 12-13 nábojů. A to není úplně málo. Takže proto tady mám 17 goldů, ačkoliv když jste proti šestkám, sedmičkám, málo kdy je budete potřebovat, protože máte 198 na ABCR-ku, proto jich tam mám taky nejvíc a to 40. Spotřební doplňky, mám tady samozřejmě oboje opravy a adrenalin. Obě číkapky jsou podle mě zbytečnost na E25, adrenalin rozhodně využijete mnohem víc. Co se týče vzhledu, mám tady nějaký národnostní kamufláže, který vypadá na té E25 dobře, protože ty německé vypadají prostě skvěle. Ale máme tady možnost i legendární kamufláže, která v nezlevněné variantě stojí 1070 goldů. Vypadá nějak takhle. Mně se upřímně moc nelíbí, ale dobře. Je vlastně dedikovaná narozeninám této hry v roce 2015, ježiš, pardon. V roce 2015 měla tato hra své druhé narozeniny, nepletuli se, myslím se, že to jsou druhý narozeniny této hry, minimálně od vydání, myslím, bety nebo alfy, prostě je a jednoduše. V roce 2015 měla tahle hra narozeniny, myslím se, že druhý, a bylo to poprvé, co tenhle stroj byl v obchodě, tenkrát stál 1000 korun, což byl hrozný ranec na tier 7. Takže jsme teda dostali E25 a vlastně měla defaultně tady tu legendárku ještě předtím, než byly legendárky, takže jste si nemohli z toho tanku to kam sundat, pak to změnili. V bitvě vám to mění název z tohoto stroje na E25 #1 a to asi proto, že to teda asi byly první narozeniny té hry. Takže jsem trošku hloupej, číslo 1, dokonce se to tady i píše, takže jsem blbej, takže ještě jednou na upřesnění, tenhle stroj poprvé vyšel s touhle legendární kamufláží na narozeniny Blitzu v roce 2015, kdy hra slavila první narozeniny. Tak, tečka, čárka, vykřičník, máme to hotový, takhle to vypadá, nebudeme to dál kecávat, zapneme boostry, budeme doufat v Kastýlii, anebo ukempenou kolej a jdeme do bitvy a ukážu vám nějaký výkony naživo, ať vidíte, jak se s tímhle strojem dá nafarmit. Osmička Horský potok, to je drona mapa, kterou jsem úplně nechtěl, protože tady úplně nemůžu využít potenciál to sniperství, ale jestli budu mít dobrou stranu, tak, jakože nemám dobrou stranu, tak by to šlo. Z druhé strany se dá vlastně najet do toho křoví, vlastně naproti tomu mostu a je to mnohem lepší. Tak uvidíme, jestli mě škorpion pustí. Tak. Já se najedu někam na mid. Díky té pohyblivosti. Tak to je LTTBčko hnedka. Spotlovně, takže teďka o sobě chvilku nebudu dávat vědět. 8 stupní deprese. Takhle nějak to vypadá. Takhle nějak to vypadá, když máte tu depresi vlastně úplně maximalizovanou. Ono to nevypadá, že má ten stroj 8, ale opravdu má 8. Ono, jak je ten stroj hodně nízký, tak to nevypadá, že máte 8 stupňů deprese, ale fakt máte. A sklopíte přes každý blbej kopeček, což je naprostá paráda. Tak, tamhle nám jede 69 a VK45, to znamená, že já pojedu za tím škorpem a budu mu pomoct tou 69. Tady vidíte pohyblivost, jedu skoro 60, teďka jsem dokonce i hitl 60.
v zatáčkách, až pojedu po rovině. Zkuste si všímat tachometru, že opravdu nebudu moc ztrácet tu rychlost. A za to může právě ten úžasný odpor terénu. Tak tady jsem dostal bohužel docela klepec. 2,7 reload s adrenalinem, což je úplně brutální. Já tu veku prostě vygoldím. Mě to nějak problém jako nedělá. Tak. A veka se velmi rychle rozpadla. Tady máme další oběť, sučko. Vykřičník za 200 ho vždycky potěší. Vidíte, jak strašně malinký je ten kruh. Ten kruh je tak hrozně malinký a to dílíčko je tak přesný, že to je úplně boží. Jsem od toho sučka 250 metrů, není schopen spotnout. Zkusím blinda. Trefil jsem ho, ale nicméně jsem asi cinknul. Tak máme tady druhý kill, 69 minus, ne, 69 tady ještě pořád někde je, to je tady, nepříjemný. Tak, na mě má naklip, takže jsem si dal trochu pozor. Teďka mě už naklip nemá, protože má poslední ránu a musel by mi dát vykřičník, což se s největší mírou pravděpodobnosti nestane. Tak, já si pro tu 69 prostě jednoduše sjedu. Mi nedělá vůbec žádný problém. Radši hýta, pojistím si to. Přece jen můžu dingnout, tak kdybych dingl a on měl nabitý zásobník, tak jsem mrtvej. Mám 3 killy, viděli jste sílu tohoto stroje, jak je tento stroj výkonný. Rozebral jsem VK45 neboli Tigra 3 během několika málo vteřin z 800 HPček. SU 12244 jsem rozebral taky neskutečně rychle. Teďka si nabiju adrenalin, to znamená 2,7 reload a rozeberu si tady T34. Za předpokladu, že nebudu cinkat na zadek. A dokonce 2,5, tak jsem se spletl, ne, nespletl. 2,5 nabijím proto, že mám aktivovaný skill zoufalství, který vám zrychlí reload, když máte pod určitý počet HPček. Myslím si, že pod 10% HPček. Takže teďka mi skill zoufalství vlastně snížil 2/10 nabíjení. A viděli jste, jak strašně rychlá ta bitva byla a jak jsem z toho takhle prostě lusknutím prstu vylískal 2,5 tisíce. První třída, 3 killy, 1000 expů, 22, 20, 19 efektivita, 72 spotting. Tady máme kredity, 76 tisíc hrubýho, plus 10 tisíc s boostrem, hodně jsem goldil a i tak 40 tisíc čistýho. Paráda, myslím si, že se můžeme vrhnout na další bitvu. Nebyl vůbec žádný problém. Tak, Rockfield je, dokáže být dobrá mapa, pokud se dostanu do late gameu, protože je hodně otevřená a mám tady hodně možností. Mám tady hodně možností právě kempit. Omlouvám se pořád ještě trošku na stydlej. A hlavně, když jsem tam fightil to VKčko a to sučko, tak jste viděli, jak je ten kruh hrozně malej. Jo, jako když prostě si situovalím 65, tak ten kruh je relativně velký, ale já se zastavím, mám okamžitě doměřeno a ten kruh je prostě hrozně malinký. Tam rovnou pošlu nějaký blindshoty. Že to se vždycky hodí. Když poslal blančet, je tam do toho křivně naproti. Tak. Bohužel jsem asi nic netrefil. Takže jsme tady sami s tím Borsigem. To znamená, že oba nás velmi chytře napadlo, že tady nebudeme, protože kdyby nás tady pušli, tak i když zrovna Borsig E25 jsou silná kombinace na damage, tak bychom to neustáli. Já to asi vezmu tady midem, nebudu to nějak hodně objíždět, vidíte, že to je z kopce, jsem to rozděl skoro na 70, jo? Strašná paráda. Tak. Dojedu si tady pro to ISko, stihnu mu dát asi nějakou ránu. Tak, docela prostě jsem si vyžral kill, ale co už. Tak a teďka. Budu tady opatrně píkovat na toho Borsiga. A teďka se tady zastavím, počkám na maskovačku, zapnu adro a naprosto rozeberu Borsiga. Bohužel jsem do něj dal fail hatchko, ale nedá se nic dělat. Pershing mi trefil bohužel kopulku, to bylo nepříjemný. A teďka jsem teda v docela blbý pozici, protože cokoliv udělám, tak tam na něj budou moct
nepřátelé. To znamená, že já se zastavím, počkám, až se mi zapne maskovačka. To znamená, že určitě zhasnu a zkusím prostě ujet. Ta 34 jednička měla takovouhle vzdálenost, jako ani nespotne. Jako, jak daleko byla ta 34 jednička, když jsem jel kolem ní? Mohlo to být kolik? No, mohlo být takových 180 metrů a já jsem prostě jí takřka projel pod věží a on je nespotl. Takže tady je vidět neskutečná síla kamo bonusu tohoto stroje. No a teďka ten Pershing nespotne. Nespotne, dobrý. Tak já si tady zalezu do toho, do křoví. A svítím. Mám 6 HPček a tohle je bohužel konečná, protože ten léve mi dal do pínačku. To je škoda. No. Tuhle tu bitu jsem zahrál docela dost špatně, byl jsem docela agresivní a nevyplatilo se mi to. Tak, uvidíme, jestli Boris tady smahne tu 34 jedničku, smahne, tak. Tohle to by měli naši vyhrát pravděpodobně. Ten Panther asi teďka umře na to sučko, ale rozhodně mu dá, nebo na to Pershinga. Ale rozdal ještě nějakou ránu, Karnarvon je v topu, takže ten tady dokáže ještě určitě něco udělat, levé na ránu. A teďka nejspíš umřet na toho Borsiga, paráda. No, tyjo, nepřátelský Borsig se tady objevil. Ten náš Borsig by, co teďka musí udělat, je jet na toho Borsiga a dát mu hečko. Use HE. Ale už tady na něj jede to sučko, bylo by fajn, kdyby ho zabil. Škoda. Kdyby dal ráno tomu Pershingovi nebo zabil to sučko, by ta bitva nevypadala asi tak marně, ale mám trošku pocit, že tohle to už nevyhrajem. To jesko vypadá, že bez posádky, protože nabíjí takových 18 sekund, hrozně pomalu se otáčí, takže je buď třeba ve stoku, nebo fakt nemá posádku. Ale ten Karnarvon by to tady mohl docela ještě pořešit. Ale moc mu nevěřím, jakož cinká Pershinga s 232 mm průbojnosti na vrchní plát, což je opravdu nemilý. A Borsig ho teď prpne. Tak jo, tak tady ještě, tady jste viděli jednu bitvu, která nebyla úplně ukázková, jenom 400 damage, to bylo fakt špatný, takže tady vidíte, že jako samozřejmě ne vždycky se mi zadaří, to rozhodně. Zkusíme třetí bitvu a uvidíme, jestli z ní vydělou trošku víc, než z té minulé. Bohužel Vinice dokáže být, a my jsme v šestkách, ale pozor. Pokud se mi podaří odchytnout tu T-150, tak vám ukážu, jak zabít tank za jeden adrenalin. Já si najedu samozřejmě na mid vedle domečku do křoví. Budu doufat, že mi to tam někdo spotne, protože já si tam sám asi nespotnu s 254 mm dohledu. A pokud tam pojede ta T-150, anebo něco pomalejšího, tak vám ukážu, jak zabít tank za adrenalin. Tak, do křoví. Tady vidíte, jak je ten tank hrozně nizoučkej. To je až nesmysl, jak je ten stroj malinký. Tak, budu doufat, že naši něco spotnou. Už tady budu předmířený, možná i do těchto míst, když to už asi pozdě, spíš sem. Vypadá to, že jsem nikdo z nepřátel nejel. Zajímavá taktika. Většinou sem někdo jezdí z nepřátel. A tamhle 43. Teda teďka vůbec nebude vědět, odkud mu to tam lítá. Já jsem se teda spotl. Ale mám adro, to znamená, že když si zajel, tak jsem mu stihl dát ještě 4 rány. Takže mám prostě hnedka na začátek nějakých 600 damage. Což je paráda. Panzeresko je tank, který má velikánský DPMko. Nicméně nemá ho lepší než já. Tak. Škoda týhle rány. Tak. Nebudu se tady s tím Panzereskem nějak mrcasit, je tam ta T-150. To znamená, že já si v klidu poodjedu. Takhle do prohlubně. No a počkám se, až pro mě to Panzeresko přijede, jako. On se mnou
on nemůže vyhrát tenhle ten souboj na, na DPMko. I když on má taky skvělý DPMko, ale jako do mýho DPMka má hodně daleko. Tak tady konce můžu střílet takhle tudy. Užel to pancersko mi tady stihlo dát jednu sníky ránu. A tadyhle se mi ta pozice vůbec nelíbí, protože nejsem schopný nic trefit. To znamená, že já odjedu, nechám fightit to naše pancersko. Mezitím to zkusím nějak obět. Počkám, až zhasnu, protože svítím. Budu doufat, že to naše pantersko taky bude trošičku pomáhat. Tak, zkusím se tady proplížit podél redlineu. Ta T150 mě spotne až teď pravděpodobně, už se na mě točí, ale to už je pozdě, protože já mám adrenalin a znamená, že s pomocí toho našeho pantereska tak se ta T150 rozpadne za adrenalin. A to bude vypadat přesně takto. Permatrack. Tak, nebohaté 150. Dokonána, 16 damage, ještě tady máme určitě co nastřílet, to znamená, že tahle bitva by nemusela být úplně špatná výsledkově. Tak panterskom dole, to je paráda. Ve městě mají Pantera a Black Prince, to znamená, že je stroje, který mají ještě obsahní HPček, Black Prince je tam dole, to znamená, že já si můžu v pohodě takhle namit a zmátit ho do boku. Když mám trošku strach z toho Pantera, ale to snad nebude nějak úplně extra horký. Najedu si takhle sem. Budu nejdřív fokusovat tou Y-ku, na kterou si, škoda, že mi nepadl roll na ten kill, ale nevadí. Tak tamhle ten Black Prince, 230 metrů. Já pochybuju, že svítím, na tuhle dálku nemůžu svítit, když zhasl i on mě. Tak. Do boku vě, že není vůbec žádný problém. Tady vidíte, že já stále stojím a doteď mi stačil ten odměr. To znamená, že vy, jak to dělo, vykroutíte těch 12 stupňů doprava i doleva, tak častokrát nemusíte se vůbec přeměřovat. Se nemusíte častokrát vůbec přeměřovat tím dělem. To znamená, že se zbytečně nerozměřujete a tak podobně. Tak, a Y-ku ze třetí osoby dorazím, 2700 damage, 3 killy. Já si myslím, že pěkná bitva, ukázka DPMka. Asi si vůbec nestěžu. Druhá třída, high caliber, nějaký stužky, 1000 expů, 2700 damage, 400 spot, to znamená nějakých 3200 combined. Já si myslím, že pěkný. Docela bídná efektivita, 26, 21, 19, ale nevadí. Co se kreditů týče, tak tady máme nádherný alfa krásný výdělek, 82 000 hrubýho, 10 000 za booster. Ne, ten booster dává totiž bonusy v rozmezí, myslím si, že malej to má 5 až 15%, se pak podíváme, když ještě v garáži, že 82 000 hrubýho, 9 000 boosterem a po nějakých útratách za doplnění a opravy 60 000 čistýho. To je myslím nádherný, takže tak. Ty boostery to mají totiž tak, že oni vám nedávají fixně určitě počet kreditů, ale dávají vám v rozmezí, to znamená malej dává 3 až 14 tisíc kreditů navíc, střední 7,5 až 35 tisíc, velký 10 až 50 tisíc kreditů, takže ono to je na random, ale ten tank, pokud s ním nastřílíte, není to úplně největší moneymaker, není to nejvýdělečnější tank ze hry, ale pokud s ním nastřílíte a nebudete goldit, tak rozhodně o kredity nouzi mít nebudete. Tak jo, takže tohle by byla E25 a hrdnezraní hashtag 2. Druhá varianta, nová E25, nová meta, dá se říct úplně nová hra oproti tomu, jaká byla v roce 2016. Já jsem Xero, já doufám, že se vám tohle celé video líbilo. Když tak mi napište do komentářů, jestli vás tato recenze zjíčkala natolik, že jste zainvestovali právě do tohoto stroje. Všechny komentáře pod videama si čtu a pokud se u vašeho komentáře objeví srdíčko, určitě víte, jak to vypadá, když dá autor na komentář srdíčko, respektive ten, co dělá video na komentář srdíčko,
Znamená to, že jsem si váš komentář přečetl. Komentáře si čtu, takže mi rozhodně napište, co si o tomto stroji myslíte a zdali si ho pořídíte či nikoliv a případně vaši důvody. Rád si přečtu. Tak jo, ještě jednou vám moc krát poděkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, budu určitě moc rád, když tohoto video ohodnotíte lajkem. Taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa a streamy z mé tvorby. Klikněte na malý zvoneček vedle tlačítko odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream, abyste o nic nepřišli na mém kanále. Rozhodně se těšte na nějaká budoucí videa, protože teďka bude docela spam videí od Xerotáty, je tam epická bitva s T-71, výuková taktická bitva s AMX-30 a funny bitva právě s E-25, kde si Xerotáta docela nafarmil. Pokud to někoho zajímá, takřka 5000, nebo pokud někoho zajímá bitva s E25 zahraná mnou na streamu asi 2 roky zpátky na Malinovce, kde jsem dal necelých 5000 damage, asi 4800. Je to prostě exemplární bitva s tímhle strojem, kde jsem si prostě stoupl na mid, dvakrát zapl adrenalin a nafarmil 5000, tak jděte do seznamu videí na mém kanále, jděte do stream highlightů a tam to už najdete, bude to pojmenovaný boj, je to tam pojmenovaný nějak E25, 5K damage nebo něco takového. To video je bohužel bez zvuku kvůli copyrightu, ale rozhodně za shlédnutí stojí. Protože s tímhle strojem není úplně lehký mít nějakou hodně damážovou bitvu, ačkoliv to dělo jako hovoří o pravém opaku, ale skutečnost je taková, že kvůli tomu, jak musíte, vždycky je jednodušší si nafarmit s tankem s velkou alfou, protože vy jednou píknete, dáte ránu, zajedete a tím pádem minimalizujete možnost, kdy do vás nepřátelé můžou střílet. Zatímco když máte flusátko, tak musíte být vylezlí po jako razadně delší dobu a oni vám můžou tu palbu vracet. Takže já si myslím, že pokud chcete vidět těch 5000 E25, seznamy videí, stream highlighty a tam to najdete. Tak jo, já jsem Xero, mějte se moc hezky, děkuji za sledování a těšte se. Myslím si, že teďka můj kanál zažije docela boom videí Xerotátových a moje streamy se vrací a převážně tématika stovkování. Tak jo, mějte se moc hezky a ahoj.